Podle mého názoru se tohle utkání divákům muselo líbit, protože to byl nadstandardní výkon, co se týče A třídy. My jsme trošičku prospali první poločas, kdy jsme dali šťastného góla a pak nás teda nakopnul ten druhý gól, který padnul hned na začátku druhého poločasu a za druhý poločas si myslím, že jsme soupeře jednoznačně přehráli a to vítězství si zasloužíme. Hodnotí se mi to velice špatně, protože myslím si, že výsledek je docela krutej našemu výkonu, i když v první poločase se měli víc lepší zachovat zakončení šancí, které jsme měli, myslím si, na můj vkus dostatek a dostaneme góla z jedné střely na bránu, pak prohráme 1-0. V kabině si řekneme o tom, že se soupeřem se dá hrát, že ještě víc budeme kombinovat, ještě víc budeme mít šance, dostaneme se do zakončení a my v první minutě dostaneme chybou golmana, góla na 2-0 a de facto mančaf se mi položil a v tu ránu to bylo jenom chaos. A nevytvořili jsme si už nějaký větší tlak, aby jsme to mohli zúročit a otočit. Tak co víc si přát, jako byl to zápas o 6 bodů s druhým týmem, co byl 2 body za náma. Myslím si, že zápas jsme určitě zvládli tak, jak jsme si představovali. Nebylo to snadné utkání, od začátku to bylo hodně bojovný. Myslím si, že jsme měli ale pořád navrch a myslím si, že rozhodl druhý gól, který jsme střelili těsně po začátku druhé půle a potom jsme si myslím byli jednoznačně lepší a škoda jen toho, že teda náš brankář konečně nezískal nulu a takhle si to možná trošku pokazil, ale myslím si, že výsledek 4-1 byl jednoznačný a myslím si, že i zasloužený. Rozhod určitě první poločas a náš první hloupej gól, pak začátek druhého poločasu taky. Protože jsme na hřiště hned v druhé minutě jsme dostali gól a to rozhodlo celý zápas. Tam jsme zaspali, tam to bylo rozebraný jeden na jednoho a propadli jsme tam ve standardce nedorozumění s gólmanem. Já jsme si to říkali trošku v šatně, ale nám tam nic nepadlo a Dubči tam padlo zatím všechno, na co šála. Vyvíjel se to podle našich představ, jak to trenér po nás chtěl. Potom jsme trošku přenechali aktivitu hostím, ujezdu. Nakonec poločas dopadl 1-0 pro nás. My jsme si o poločasi řekli, jaký chyby děláme, co máme zlepšit, co nemáme, v čem se máme, že máme začít víc pohybovat. A samozřejmě ty góly potom k tomu přišly. Tak rozhodl první poločas. No. Místo toho, aby jsme vedli 3-4-0, až tam byly 100% šance, tak soupeř z ničeho nic dal gól najednou a první půle jsme prospali. No. Druhá půle začala docela smolně, jsme hned v první minutě dostali na 2-0 a už to bylo těžký pro nás. No. Takže bohužel soupeř z každý střel nebo z každý šance dal gól a výsledek vypadá hrozivě. No. Takový průběh podle mě ani nebyl, na 4-1. Přeborový ambice jsou, ale ne už pro mě, teda doufám. Doufám, že trenér mě už pošle někam do důchodu, ale když ještě dostáváme, nebo když nás klub posílí o 2 hráče, o 3 hráče, tak si myslím, že šance je nějaká. Uvidíme, těch zápasů ještě dost a když se bude dařit, jak se daří, tak bychom mohli postoupit. Teď už musíme přiznat, že o ten přebor opravdu chceme hrát. Jak to bude na jaře, to uvidíme. Doufám, že kluky to nakopne a že k té zimní přípravě přistoupí, takže že vlastně ještě si zapracujeme a dostaneme se do toho přeboru, co bychom si všichni přáli. Nezahodili jsme flintu do žita, je jasný, že těch 5 bodů je dost velká ztráta, ale zima teďka ukáže, musíme posílit, musíme zapracovat na defenzivě, ofenzivě hlavně a pak si myslím, že jaro ukáže, trošku se do toho pustíme, určitě nestrácíme nějakou naději postoupit do přeboru. Pátej!